pan dává druhému Kanadu. Získal Mário Pavel a cenu přijde předat František Hluchán a Marek Blaževič, manažer KFC Blaník. Mário Pavel, 3. místo. Musím vám říct jenom jednu věc, že maminka za mnou přišla a řekla, ten medvěd vůbec nechce hrát na dudy. A já jsem řekla pod trestem smrti, že ty dudy prostě nenechá a jak to bývá, tak ono prostě v té pubertě ty děcka vždycky se vykašlou na to nejdůležitější, pracovat na svým talentu, takže se na to nevykašleš, nebo přijdu na to Slovensko a normálně to tak vytrepem, že uvidíš. Tak. Gratuluji a dokázal si, že dudy patří taky do pop music. Já ti taky gratuluju a hlavně přeju hodně štěstí do budoucna. Děkujeme. Druhé místo ve hře na hudební nástroj získala Denisa Dovková. Denisa Dovková a cenu přijde předat pan režisér Radek Baláš, Roman Rolník, majitel spolu Pinko. Pan režiséra poprosil, abych na pódiu i pana Romana Rolníka, majitele spolu Pinko, aby přišli předat cenu a diplom. Teda cenu. Ano, ceny a diplom.
Karim. Strašně prostě řekli gratulujeme. Taky gratulujeme. Děkuji Radkovi Balašovi. Na něj se opravdu velmi těším, protože za pár hodin jsem na cestě do Uherského Hradiště, kde zkouším pod jeho velením takovou malou roli. Opravdu neslezu z jeviště a on je nekompromisní, prostě mi navelil, že tam zítra musí být, no výborně. První místo, prosím fanfára. První místo. Ve hře na hudební nástroj přijde předat Michal David a Ondřej Horák, zástupce modní značky je Fener. A první místo ve hře na hudební nástroj získal David Kudrna. Tak Davide, se mi říká hezky David. David. Tak Davide, tady máš prosím tebe samozřejmě diplom a já ti chci jenom říct, že je to senzační, jak hraješ na svůj věk. Ty už jsi v podstatě hotový, vyškolený muzikant, nevím, co tě budou učit na konzervatoři. Myslím, že ty bys mohl učit je. Je to skvělý, jak hraješ a jen tak dál. Gratuluju. Michal David, v podstatě to všechno, co jsem ti chtěl říct, protože tomu stejně rozumím jako Michal David. Takže taky velká gratulace a fakt jako super výkon. Děkuji. Fotečka. Pojď. Děkujeme. Přicházíme. Já to vůbec nevím. To je neuvěřitelný, tak to je totální změna teda v hodnocení. No, výborně. Takže druhá kategorie.